Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se opět podíváme na něco nového, s tím, že hlavně to byly novinky pro mě. A to zejména první seznámení s kovadlinou. Ne, že bych nevěděl, jak vypadá kovadlina, ale první úprava a tváření kovů by se dalo říct, co se týče plechu a nějakého tepání. Takže svým způsobem pro mě do té doby neznámý kladívka. Dál jsem se taky vlastně poprvé dostal k pískování, s tím, že, jak už jste možná někdo viděl v předchozím videu, pořídil jsem pískovací box a kompresor, takže jsem se vlastně učil dalším novým postupům a úpravám materiálů. A spoustu dalších drobností vlastně uvidíte v dnešním videu. Tak jdeme na to. Po dlouhé době opět začínáme na přípravku Metalcraft. 10 kulatina. Z té kulatiny bylo trošičku na palici to udělat vlastně, protože nedobře se pak na to vychytávají různé věci při sváření, ale měl jsem 10 kulatinu, takže začal jsem 10 kulatinou. Celá myšlenka bylo vlastně udělat pro dceru Policii do pokoje, má ráda Hello Kitty. Tak jako synovi vyrábím různě drobné dekorace, jak už menší nebo větší. To teďka opět přišla řada na dceru a šlo se vyrábět samotná police. Příprava celého toho vlastně výtvoru byla opět z hlavy, bez nějakých nákresů, od voka, prostě nic se neměřilo, v uvozovkách neměřilo a prostě si jelo tak, jak mi to sedlo a jak mi to rozměrově vlastně připadlo dostatečný. Co se týče rozměru poličky, tam jsem byl omezený maximálně jenom dílkou samotné kulatiny, protože delší jsem vlastně neměl, takže tam to bylo jasný, ale jinak uši a další ty věci kolem prostě jenom z hlavy a tak, aby to hodilo v úzovkách tomu, co mě napadlo. Když už jsem mluvil o uších, teďka přijde na řadu jejich tváření. Když se podíváte vlastně na obrázek Hello Kitty, je taková, ač jednoduchá v úzovkách, tak musím nějaký určitý proporce, aby to vypadalo tak, jak to má vypadat. Její obličej není úplně kulatý, je taková brambora v úzovkách, takže bylo potřeba trošičku udělat i bramboru z původního kruhu, který jsem vytvořil. Vlastně byly dva proti sobě, ten zadní zůstal jenom pouze tím oválem a přední byl s ušima, jako vidíte, a s těma dalšíma drobnostma, který se vlastně celý té výroby, té kostry samotné kočky týká. Od voka zase položený uši a příprava vlastně na samotné řezání pod úhlem, aby to sedlo k celému tomu výtvoru v uvozovkách té brambory, co jsem vytvořil, a dalo se lépe svářet. Připraveno. I se svářením ještě furt trénuju. Pořídil jsem si už rukávy, scháním triko na sváření. Je to trošku problém, protože někdy se na to nedá kouknout, nedá se odzkoušet, ale to jenom odboču, prostě ještě potřebuji pořídit nějaké vybavení, ale je to spousta vlastně, co by bylo potřeba. Teďka si vlastně dělám rozměr samotných dvou polic, nebo těch držáků na police, tak aby to aspoň trošku sedělo, ale samozřejmě na té bramboře ohnutý to není úplně 100%. Ale nakonec to nějakou sedlo. Teďka si vyznačuji vlastně dírky pro vrtání, abych mohl poličku potom přidělat vlastně k samotné kulatině, protože ta kulatina není úplně ideální na jakýkoliv pokládání věcí. Takže, jak vidíte, furt si upravuju vlastně tu dírku, abych se potkal dvouma dírkama proti sobě. Do té kulatiny se neúplně dobře vrtá snadno. A tím způsobem jsem si vždycky ladil úhel vrtání, abych vlastně trefil to, co jsem potřeboval. Podle úhelníků lehce přichytit, přibodovat a pak celý svařit. Očistit a šlo se vlastně na vyříznutí, jak vidíte, už je vyříznutá jedna část. Když se podíváte na průřez jakoby obliče, zase Hello Kitty, tak uvidíte, že nemá celý obličej průchozí tím obloukem, ale má prostě ouška, tady tím způsobem je vyřízlý. V levé straně jsem udělal chybu, když jsem vlastně prořezával samotný ty uši, tak pak při výrobě vlastně polic jsem zjistil, že ta police by trčela vlastně do prostoru a nebyla by zakrytá kulatinou. Takže jsem zase převařil tady kousek kulatiny, aby ta police opticky mě to prostě deptalo. Vlastně by to jinak vypadalo tady jako na druhé straně a tam bude mašle, takže to mi vadilo. Já jsem ještě převařil trošičku tu část, aby to sedělo
a lahodilo oku a bylo to v pořádku, protože to bych prostě mentálně neskous. Při chycení fousků je to samozřejmě opačně, aby to na tom leželo a nikam mi to neutíkalo, nemusím jsem to nějak rovnat. Takže lehce zase jenom nabudovat, aby ouška držely. Ta ouška, knírku, ne ouška. Takže lehce přichytit. A pak se šlo na samotné vytváření dané mašle, kterou má kočička u levýho ouška. Já vždycky, když něco takového dělám a vlastně nemám proto žádnej mustr nic, udělám si zase od voka nějakou šablonu, udělám si spoustu čár, podle kterých se vlastně chytám potom jakoby vůči rozměrům toho daného výkresu. Samozřejmě dalo by se to udělat tak, že bych to udělal jenom na půl. Udělal bych půlku na předhnutém papíře, pak bych to rozložil a měl bych to stejný. A teď jsem potřeboval trošku pevnější papír, abych to v pohodě okreslil, takže jak vidíte, s těma šle zase od voka vystříhnout a pak se šlo vlastně okreslovat na samotný plech. K samotnému plechu to je disciplína sama pro sebe, neměl jsem tady jiný než moc tlustý na to, aby se s tím dalo vlastně dobře pracovat. Ještě samotnou mašli, ještě odzkouším, jak rozměrově sedí. Zase od voka, plus minus v úzovkách rovná se. Rozměrově mi seděla, takže šlo se už na okreslení na samotném plechu. Takže zpátky k samotnému plechu. Měl jsem tady jenom pozing a prostě v dost velký tloušťce, aby se s tím dalo normálně pracovat, ale takže to trvalo díl. Nemám ještě zásobu plechu, teď těch drobností, nikde jsem na skládce nesehnal a velký desky se mi kupovat nechce, takže tohle byly nějaký zbytky, co jsem našel. Super nůžky, než to stříhat rukama nebo vyřezávat flexou čímkoliv. Prostě parádička, tohle strašně ostatní práci. Krásně se s tím dělá. Mohly by být akorát níž trošičku na tom stole, protože mají strašně vysokou páku, protože uštípnou neuvěřitelný průměry vlastně materiálu, ale zjednoduší to strašně práci na takových věcech. Nechtěl jsem mít samotnou mašli, aby byla prostě čistě jenom plochá. Chtěl jsem to dát trošku víc rozměrů, takže jsem vystříhl ještě znova kolečko doprostřed a rozhodl jsem se, že tomu dám trošku další rozměr a že z toho plechu vytepám vlastně trošku mističku, aby to sedělo tak, jak jsem si představoval. Samozřejmě je potřeba na to samotné tepání, je potřeba mít určitý vybavení. Shodou náhod jsem sehnal hodně jetou kovadlinu. Když řeknu jetou, tak hodně jetou, opravdu. Vidíte na nějakém záběru, že je popraskaná, ale zaplať pámu za ní. Jsem jak čumě koukám, zaplať pámu za ní. A postupně, protože na svěráku se nedá všechno dělat, postupně jsem na ní upravoval a furt vytvářel vlastně tu požadovanou mističku vlastně, kterou jsem chtěl. Kdybyste přemýšleli, že jsem sehnal kladívka, vlastně jak jsem se dostal vůbec ke kladivům, které jsou vlastně určený pro klempíře, autoklempíře a na ty věci. Shodou náhod, máme doma už asi 7 let. Skupoval jsem tady ty věci už před časem, takže až teď se hodili a jsem rád za to, že je mám. Řešil jsem, jakým způsobem si srovnám, protože nemám, jak už jsem říkal, nemám vybavení kompletní, jakým způsobem si srovnám vlastně samotný plech. Sehnal jsem kouli od auta, koupil za pár stovek. A vlastně mám čistý oblouk, na kterým si můžu, čistý a pevný oblouk, kde ta koule musí něco vydržet jako tažní zařízení. A na tom si můžu vlastně začistit trošičku aspoň povrch samotného plechu. Tady to je taková ohraňovačka, by se dalo říct, na plechy, třeba to nikdo neznáte. Oříznete si, vlastně začistíte si kraje plechu, abyste si nepořezali. Drobnost, ale zase fajn. Když se podíváte na obrázek Hello Kitty, má vlastně v mašli ještě takový takový 2 obloučky. Přemýšlel jsem, jak je tam stvárním. Nakonec jsem upravil důlčíky a vlastně jsem je tam vytepal zase prohnuli v tom materiálu, aby opticky pak ve finále tam byly trošičku vyznačený a byly vidět. Samotnou mašli jsem opět udělal trošičku do tvaru mašle, aby, jak už jsem říkal, měl to 3. rozměr. Zkoušel jsem různé věci. Vlastně ten silikon, který pod tím je, tak znáte vlastně z předchozích videí. Silikon je dělaný na vlastně obtištění do betonu a na různý
věci, kde má vydržet velký tlak a velký provoz. Je to průmyslový silikon, takže mě napadlo, že bych na ně mohl tepat a on to vlastně vydržel. Ale jinak originál na tepání je kožený sáček, ten vám časem taky třeba představím. Už ho mám doma, ale ještě mi chybí písek. V předchozím videu jsem vám představil pískovací box s tím, že vlastně je to pro rozšíření mý dílny, mý záliby a dalších projektů, takže určitě na to se těšit. A jak už jsem říkal, učím se, a kdyby někoho zajímalo vlastně, o co se jedná, koukněte na předchozí video, kde určitě uvidíte, k čemu to vlastně slouží, jak jsem takovou věc vybíral a co nás svým způsobem může čekat a jak to vlastně konec konců funguje. Zpátky k výrobku, několik vrstev barvy, to jak na samotném obrysu Hello Kitty, tak na samotný mašli a šlo se na instalaci. Pomalu se blížíme konci videa, doufám, že jsem vás opět nějakým způsobem inspiroval a doufám, že se vám video líbilo, dejte zase pod video, napište názor, nebo co si o tom myslíte, nebo jestli se vám tenhle druh výrobků vůbec líbí. Jak vidíte, mladá toho má v pokoji dost. Takže proto vlastně vzniklo tady to video a proto vlastně vznikla tato dekorace do pokoje. Že jí to prostě baví a dokud jí to baví, tak zaplať vám za to. Nezačne vymýšlet aktivity pro dospělí. Dnešní video ukončíme u těchto dvou mazlíků. S tím, že mám v hlavě spoustu dalších plánů. Lehce třeba naznačím, nebo ukážu a víc to nebude. A takhle bych mohl vlastně pokračovat dál a dál, takže určitě na to se těšit. To neznamená, že to nebude v kombinaci se dřevem, ale prostě rozšířit trošku pole působnosti a dělat vlastně další projekty, trošku jiný projekty a dávat vám inspiraci, co všechno se dá vyrábět a nebo co vlastně všechno se dá dělat. Takže děkuji za sledování, váš čas a opět u dalšího videa se budeš na shledanou. Mějte se hezky.